Promiň, ale to je Grzdár. Byl jsi dneska něco dělat? Nebyl? Šašku? Není. Je to Grzdár. To je jeho táta. To, že má na čele ty ve Wi-Finu, neznamená, že to Grzdár. Poprvé to je jak originál Grzdár. A hraje na klavír. Já potřebuji, jak se tancuje. Hej, ty tancuješ a neřík mi to. Já to zapomněl. Kam jdeš, vole? Já si procházím džunglí prostě, že jo. Ne. Prostě nám se nic nemůže stát, my jsme prostě na lovu. Tak jo, procházíme se, nemáme deštník. Jsme počkali na novou mapu, tohle je hnusná, to byla Shreková bažina. Mně je to taková bažinka. Co to je tady? To jsou lidi. A proč jsi řekl, co to je? To jsou normální lidi. Počkej, to je oltář. To je hrobka. To se nedělá, to je neúcta. A kdo tady leží, vole? Já nevím, jaký kostlivec. To je nějaký panovník. Ne. Co to je? Kam? Temnota. Já vidím hovno. Počkej, jak ty běžíš, já brýlema. Jo, dobrý, já mám noční vidění. Musím ale se přiznat, že jestli tady něco vybavne, tak se leknu, protože jak je tma, tak to nevidíme, že jo, z dálky. Ne. Tak si přiletí Grzdár. Ty seš ty ženo. Kamo, tady není Grzdár. Popravdě se mi nechce jako jít do té tmy. Kamo, dáme si challenge, že poběžíme furt rovně a nesmíme se zastavit, že to proběhne vaši bariéře. Ne. Tak můžeme jít na výpravu. Tak jdem. Tady je úl? A jo? My děláme prozkoumávačku. Takže, tady máme kostru od dinosaura. Co to je? Černoch! Winter City dáme. Jo, jo, jo. Oni chtějí Icebreaker. Katakomby. Komu katakomby, tak vypadají dobře. Tak to se asi nezahrajem nikdy. Němec. Tak jako, takovou reakci jsem nečekal. Ne, žluťoch. Na co je ta helma? Nevím! Jako umřel jsi. Pojď mě zachránit. Na co? Už jsi umřel. Ne, já ještě ležím. Já nevím, kde jsi, že jo, tady. Jak se bere, jak se bere? Kvečkem. Ne, lanternou! Už jsi posvítil jenom. Dobré. Víš co? Ty jsi nová kár. No, my vlastně nejsme spolu, veď? Ne. Tak už pryč? Jdu. Co chceš? Dobře, já tě přivedu. Nech mě žít. Jo, dobře, čekej tady chvilku. Nebudu. Baka. Ploďák. Už je tady. No! Promiň, vidím tam ničí hlavu, dable. No. Promiň. Proč to je za zvuk? Dobrý, tak dáme, vole, ruiny. Dáme ruiny. Nebudou ruiny, nebudou. Co? Ty blbečku! Nebudou! Teďka. Je to pravá challenge. Dobré, teď to začíná, jo, teda. A budeme stát tady. Ty zapomeň. A až se spávne, tak budeme zdrhat. OK, souhlasím, lidi můžou napsat do komentáře, kdo vyhraje. A máme tři pokud. Tady musíme prostě přežít třikrát. Tady přišel další Čech. Jo, tak to seš ty, ale. Co to? Kamo, proč mám pistol? Proč máš pistol? Kamo, já fakt nevím, kde jsem vzal zbraň. Já jsem v ukrytu. Tak já jdu za váma. Vypadněte do můj ukryt! Dobrý. Já jsem tam kolu. Ne. Ne. Dobré, trám. Nechoď za mnou. Jdu za tebou. Pošlu nám klona. Dobré, jde za mým klonem, paráda, vyšlo to. Kamo, to možná funguje, já ho zaháním těma střelama. Co řve, to je nejhorší sound, co to vybral? To byl účel právě, chápeš? Hrozný, vole. Já jsem chtěl vybrat nejhorší sound, aby tě to štrvalo. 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 Jsem zkoušel na tom baráku, chajda stará. Kamo, tolik věcí, že ani nevím na co by... Já se neslyším přesto. Jaký boyfriend? Make my make downtown. Slenderman. Ne, já jsem spadl. He's going ne. To be my boyfriend. Zapomeň. No. Dobrý klon, zachránil. Asi to nemůže mluvit, jo. Totální koktání. Jako když se přiblíží, jak já ho zabiju prostě. To nemůžeš zabít. Můžu. Proč u mě? Ne. Jak si myslí? Haha, nemůžeš za mnou, to je blbec. Haha, tady máš kolona. Ne! Hele, první kolo jsme přežili. Teď už nic nemám. Žádná pistol. Já jsem v ukrytu. V jakém ukrytu? Nekeca? Nekeca.
Promiň. Co to je? Promiň, co tady staví? Tady maškaráda. Promiň, rok. Jo, ty tam máš kolotoče, nebo co to jo. Je? Jo. Tady rok. Tak jako tu. Kámo. Vypadni, já tady byl první, vypadni. Spolu do Betlema, dudlaj, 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 da. Půjdem všichni do prdele, dujdaj, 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 da. No. Ty jsi umřel? Jak se tam dostal? Ty jsi fakt cíp? Kamo, ten kámen se tam dostal? Odnesla mě holka jak pizzu. Takže jsi prohrál a já žiju. Kamo, ale jak se tam mohl dostat ten blbeček kamenej? No jako musíme si přiznat a říct si na rovinu, že každý věděl, že já přežiju. Prostě musím se přiznat, ale vyhraju, no. Ty až mrdela. Tak ale to seš noob. Co, prostě můžeš být na kraji města. Přežiju poslední kolo. Víš, že tě takhle zabije? Jo, to bych šel vlastně jednou, ty už si prohrál. Mám tady ochranu. Dobře, máš kamoše. Nevadí. Kde je? On to otočil. Ta hudba. Proč to zase otočil? Nezajímá ho to. Yes! Takže jsem vyhrál. Nevyhrál, co mluvíš? No umřeli jsme oba dva, takže to neplatí. Já nevím, měl jsem zůstat, já jsem chtěl vylíct a chtěl jsem běžet pryč, ale jak jsem vytáhl pači... No. Pači? Paty. Prostě vytáhl jsem patu a hnedka mušketýr mě sekl. To mě mrzí, takže jsme prohráli oba dva. Dobře, poslední šance. No, kdo umře, prohraje. Tak já jdu pro Nextbota. Běž, já jdu daleko od tebe, protože s tebou mám nevýhodu. Počkej, abych mohl jít sem třeba. Počkej. To si děláš prdel! Kamu, to není možný. Jsi všude. Nejsem. Jak vykopnu ty dveře? Vypaď! Ne. Nechoď za mnou. Můžeš mě nechat? Nebo otvírá dveře. Co děláš? Já nechci být s tebou. Jak je? Tak nechoď za mnou. Tak jdi pryč. Tak jdu. No dobrý, Tereska umřela, řve, jak kráva. Kam to jdu? Pojď dolů, kam jdeš? Jako tohle z toho místa jsem fakt neviděl ještě. Ne. Yes. To je velká mapa docela, ale tohleto. Mm-hmm. Je docela jako dlouhá. Jojo! Jdu se schovat. Taky. Tereska. Kamo? Jsem schovaný. Kamo, co se stalo? Co? Já mám black screen. Nebo já jsem někam zapadl. To bych nechtěl. No já jo. Já takhle neumřu. Umřeš. Kamo, já jsem někam vlítl a mám tady prostě jenom černou obrazovku a kousek světla nahoře. Dab.